We'd like to present the new model. Dneska bychom vám rádi prezentovali nové modely. I hope you like them as much as I love the Czech and Slovakia. Doufám, že je budete mít stejně tak rádi a přirostou vám k srdci, jako se to stalo u mě s Českou republikou a Slovenskem. And our purpose and my purpose is not be a number one market share in the market. Nechci být jako úplná jednička, But ale chci být nejlepší. We want to be remembered to you as best suppliers to meet your needs. Teď jsem nerozuměl, jestli jako zákazníci mají klečet nebo něco s kolenem a auto. With this cooperation with you, hopefully we are number one market share in the Czech and Slovakia. Tak zpátky je to tak, že vlastně s náma doufám, že budeme jednička na trhu, vlastně když budeme hodně blízko k sobě, jako jsme teď my dva rovná. To je dobrý, We are here to my jsme tady. serve you. So let me introduce Jsme tady LG připravili. team. LG Team tady. We are here to serve you. First, where's the people here? Prosím? Do nás pak, do Aga, můžeme pozvat vlastně kolegů.